My jsme v baráku z roku 1911, to znamená, vládla secese, art deco, což se projevilo na fasádě, která ale byla zničena na konci druhé světové války. 200 metrů od už bývalého pronajmutého budovy Českého rozhlasu. Úžasný je tady ten centrální prostor s železobetonovým skeletem, který předběhl jednoznačně dobu. Je to barák, který sloužil prodeji nábytku až do 90. let minulého století. A v době, kdy Český rozhlas tento objekt koupil, tak tady byla vietnamská tržnice. Ta konverze na Český rozhlas z prodejny nábytku, to je úplně diametrálně rozlišný provoz. A naším cílem opravdu bylo zachovat co nejvíc toho starého, působení tady toho centrálního prostoru, to byla úplná alfa omega, a zároveň vyřešit, jak to dostat přes 30 kanceláří a akusticky pořešit vysílací studia, postprodukci, plenér. Já se těším, jak tady už bude veřejnost chodit na výstavy, koncerty, přednášky do toho atria. Tenhle ten objekt byl pro nás trošičku specifický, protože jsme si mohli osahat high-end design, se kterým se až tak často nesetkáváme, ale tady to bylo nezbytně nutné, protože provozovatel strašně rád mění technologie a ten vizuální pojetí toho objektu nám ani moc neumožnilo tyto technologie schovat. Desítky kilometrů kabeláže, trubek, která musela být přiznaná, nešlo vlastně jinak. Takže vlastně je to vzájemný dialog toho starého s novým a vytváří to novou vrstvu a vzájemně se to neruší.